Takže čaute lidi, já jsem Tatarka, vítám vás u videa ze hry. No, jak bych vám to řekl. Prostě italský brain rot ve vězení. Překladu, hej. Proč jsem zaváhal? Není to proto, že bych to neuměl přeložit, ale protože nevím, jak mě mohlo napadnout si takovou blbost zahrát. Je to hra zhruba za 2 eura, což je 50 korun, je to na Steamu. Bylo to ve slevě za 60 centů, což má takových zhruba 20 korun, tak jsem si říkal, no 20, 18 korun, řekněme spíš 18. No a říkal jsem si, proč to neskusit. Je to totální hovadina a možná by to mohlo být docela zajímavý. Tak jsem si to nainstaloval. Nikdy jsem toto nehrál, takže uvidím, jak to bude. Sice se tady ukazuje continue, ale to nevím, proč já když jsem to nikdy nehrál. Takže asi jdeme na to, nevím moc co to očekávat. Já jsem se ani nekoukal, co to je, jenom jsem si říkal, tak to je divný název, to by mohla být blbost. Stojí to 60 centů, tak to zkusím, takže nemám paměti, o čem to bude, možná nějaký escape game typu Granny, nevím, prostě možná budeme od něj utíkat. To ve vězení bývá. A první noc, že by to byla jak Five Nights at Freddy's. Hej, to je fakt jak Five Nights at Freddy's. OK, světlo funguje, co když máš jen balku, to nic nedělá. Jo, aha, jo, my to musíme, protože dolů, jasný, taky tady máme energii. To je třeba nějaký easter egg. Co to je sakra za divný achievement? Mně se nelíbí ten zvuk. Hej, to dostávám úplně random achievementy, který mají extrémně divnou ikonu. Budeme se tady na to jednička, jestli něco u nás. Nevidím nic, dvojka nevidím. Tady tohleto. Sedmička, nic, 12, cena 12. Nic, tady nic, nic. Ty sakra tohle. Hej, to je ten divný žrok s teniskami, jak se mu říká. Tralalero. Tralalero, tralala, myslím. Jak tak asi. OK, takže vysloveně brain rot, no. WTF. Jako jestli tohle má být tum sahur, tak... OK, ten chuj je někde pryč. Tak nevím jako co to je, protože... Vypadá to divně. Hej, to byl brr patapim. Super, sahura máme tady. To se tohle nelíbí, že ho máme tady. OK, kámo, chill, jo. Chill. Hej, je tady furt. Není dobrý. Je pryč. Ale tralala. Hej, to je fakt blbost tohleto. Proč jsem sahnul zase nějakou blbost? Já reálně bych mohl udělat sérii jenom z her, který jsou divný. Hej, tady byl, ne? Počkat, tady zase něco slyším. Doufám, že tady na mě nemůže skutit něco třeba zvrchu. Hej, kdo to dělal? Proč to vypadá tak divně? Já nevím, jak to takhle vypadá normálně. Ale zase brr patapim. Ta historie je taková divná, měl to spíš udělat víc hranatý. Hej, to co tady dělá v zakrvácený operační místnosti, to tam operoval? A proč je jako řevěný, to je spíš mučící nástroj. OK, takže na sedmičce prostě jen učí mít do kamery blbě. Tady má se jako pálky či co. Hej, ale já nemám jako žádnou energii skoro. Já nemůžu ty dveře nechávat zavřený. Jako řeknu vám, jestli je tohle jako fňavko, což očividně je, tak by mě zajímaly ty jumpscary. Jestli za něco budou stát, nebo se tam prostě jenom spawne kus obrazovky. Hej, týpek tam se rozdýchává nějaký trauma, či co, no? Jak to vypadá? Hej, tak teď jsem z toho regulárně, ale dostal infarkt. Však byl na sedmičce a najednou byl tady. Jo, ze sedmičky může jít totiž sem, jo, jasný, ty bydlí, to jsou chodby. 1, 2, 7, 3, 4, nic, fajn. OK, kámo, chill. Hej, když mám tady se otevřu, tak jsem mrtvý, co? OK, tralala, se tady chilluje, to nechillu. Nic nedělá. Co ten brr patapim? Je pryč? Už je pryč.
Jako really? Já z Capone nedostanu kračím. Hej, tak ten tady za chvíli bude. Bro, jako reálně nevím kde a já nemám přímo. Budou. No, tak to nevydržím, já se do 6 hodin, se to jako v nějakou jsem hrál. Hej, kde jsou všichni? OK, typek zastavil. Hour, OK, jsou rozmizl. Teď něco jumpscare, ne? OK, co se právě stalo? Hej, co se stalo? Došla elektřina? Však mám ještě, ne? Hej, já chci zavřít, more. OK, takže co jsem mrtvej? To mi jako prostě hodilo jen tak black screen, ani se neděje, co to? Může mi někdo vysvětlit, co se právě stalo s tou hrou? Myš mi normálně funguje. Ale hra mi nějakým způsobem zamrzla. Hej, tak teď to spadlo. No tak to byla teda skvělá hra, no, takže děkuju, že jste si pustili tuhletu blbost. Budu rád, když mě klasicky podpoříte lajkem, komentářem, sdílením, popřípadě odběrem. Za odběr bych byl mega rád, ale i za ostatní věci. No a pokud chcete, abych našel zase nějakou blbost, tak mi napište do komentářů a určitě najdu. Takže přeju hezký jeden a čaute lidi.